Ahoj, já jsem Ksro, vítám vás u další recenze a dneska se podíváme na stroj M4 A1 Revolverise. V recenzi na T28 koncepta, to je tenhle ten stroj, jsem zmiňoval, že na konci tohoto videa budete mít recenzi a replay na, T, na M4 A1 Revolverise, což je spolu s konceptem jeden ze dvou tanků, který jsou aktuálně dostupný za goldy v nabídkách. Replay jsem nakonec konec toho videa dal, nicméně já jsem si myslel, že jsem recenzi na tento stroj už točil, protože jsem ji točil. Pravděpodobně jsem mi stal trošku fail v tom, že v domění, že jsem to video už vydal, jsem tyhle soubory smazal, protože samozřejmě si nenechávám materiály k recenzím, to bych měl za chvilku plný počítač. Takže Recenzi na tento stroj teda natáčím už po druhý, natáčel jsem ji teda asi dva měsíce zpátky. Každopádně, když byl tento stroj znovu iterován do obchodu, tak vám na něj teda udělám recenzi. Kdybyste někdo chtěl utratit své těžce vydělané goldíky, a to přesně 12500, což je částka, kterou si Wargaming účtuje za tento stroj, utratit za osmičkový prémiák, tak schladněte toto video, já vám řeknu všechno podstatné k tomuto stroji. Tak, cenu jsem ji zmínil. Obecně k tomuto stroji, jak bych ho nějak o něm pár slov do začátku. Je to rozhodně zajímavý stroj, je to docela atypický stroj svým playstylem. Je to atypický stroj tím, jak je designovaný, tím, že to je osmička na podvozku klasického pětkového šermana, myslím si, že to každý vidí. Ta věž je taky Šervenovská, ale samozřejmě máme tady docela zajímavé dělo. Dělo je ráže 105 mm s názvem D 154 l 51 je to dělo, který je jedno z těch lepších na osmičkových metkách nicméně, co se týče například poškození za minutu tam prvenství rozhodně nezíská když se, když se podíváme na čísla tohoto děla tak začneme hnedka ze začátku rychlostí střelby 7 já to zaokrouhlím, 7 ran za minutu jenom ještě řeknu tento stroj pardon, dostal od první iterace buff, dostal buff prostě rychleji nabíjí a dostal vylepšení předku věže nevím kolik měl Předtím asi 70, teď má 90 zepředu na věži. Je to úplná marginalita, vůbec jako efektivně žádný pancíř to tomu stroji nepřidá. Nicméně zlepšení toho dpmka je určitě něco, co bych rád zmínil. Takže 7 rád za minutu, to znamená 8,5 sekundy reload, je to z Alfu 310. Vemte si, že třeba typ 59 nabídí taky 8 sekund a má Alfu 280. Takže. To, že nabíjíte 8,5 sekundy z Alfu 310, není zase takový problém, si myslím. A když se ten dostroj hraje tak, jak se má hrát, to znamená spíše defenzivně, spíše podpůrný stroj, probíjíte, tak damage output tohoto stroje může být docela slušný. Co se penetrace týče, Máme tady tři typy munice, samozřejmě jako základní jsou APCR granáty, to jsou tyto, jako prémiové jsou kumulativní, to jsou hity. to je toto, a dále HEČka, to jsou tyhle ty explozivní. Průbojnosti jsou docela pěkný, sice je to osmička, je pravda, ale co se týče osmičkových medek, je to rozhodně nad průměr. Dvi, rovných 200 na základních APCRkách, 250 na hítech, to je slušná hodnota, dovolí vám to probít třeba s 5 do vany. a 53 na hečku A je to takový, že když vidíte špice růčko, lightweighta do boku, můžete to Hčko nabít a zvýšit se alfu ze 310, případně 260 goldíteli na 400, a damage output může být ještě o něco větší. E, ale... Nějak, že by to bylo nějak spásný DH, jako třeba u RUčka nebo Black Doga, to rozhodně ne. Jak DPMko, něco přes 2700, pardon, něco přes 2100, skoro 2200. Je to, samozřejmě, najdou se stroje s lepším DPMkem, jmenovitě z premiáku Panther 8.8, T95 T2, 59 Petn, Super Perishing, FCMko CDCčko, ale zase musíme brát na vědomí, že to dělo je opravdu hodně slušný, a ten stroj není dělaný někam do frontlineu. Potom se podíváme na pancíř a uvidíme, že tento stroj je opravdu náchylný ke všem typům poškození, je náchylný na héčka a při špatném používání je tento stroj úplně k ničemu. Budu takhle upřímný. Co se týče chování děla, tak přesnost je 0,321 metru na 100 metrů. to znamená, že když zaměříte, trefujete, dělo je přesný, nelítá to někam úplně do prčic, což jako francouzský děla někdy mají tendence, nicméně u tohoto stroje to nefunguje. Čas zaměření 3,5 sekundy, není problém nějak zaměřit, dělo se nějak extrémně nerozměřuje při otáčení věží ani při otáčení podvozkem, takže chování děla opravdu patří k těm lepším. Stroj má v základu 14 životů, já to teda buším vylepšením na HP, protože vylepšení na pancíře je úplně zbytečný, dávat 4% tak takhle nízkým hodnotám pancíře je úplně, je úplně pointless. Co se týče pancíře, ze předu tady máme 50 mm, z boku 38 mm a ze zadu také 38 No, tím, že máme na boku 38 mm, tak to znamená, že nás overmečnou děla větší než uh, 114 mm. To znamená všechny 120 mm děla, to znamená, co má no, alfu, takže třeba uh, SUčka, SU122, 44, SU152 se 122, jo prostě tyhle ty děla, tak vás probijou, tak vás overmatchnou. Pro ty, co neví, co znamená overmatch, je, že když je váš armor natolik nízký, že kalibr děla, který na vás střílí, je nominálně třikrát větší než pancíř, než nominální hodnota pancíře, tak se, za, se zanedbává úhel, pod kterým se na ten pancíř střílí a je to automatická penetrace. To znamená, že tadyhle je bok stroje. Kdyby jsem střílel třeba s SU-122-44, jsem na ten bok, tak i přesto, že tam je extrémní úhel, tak to prostě probiju. Takže na to si dávete pozor s tímto strojem. Nesajt skrepovat, neukazovat boky, neukazovat zadek, protože hečka jsou největší nepřítel tohoto stroje. Hečka a hráči, který ví, jak hečka střílet. Uh, ani nebavím se o třeba Isunách s BL10, který vám prostě lupnou za tisíc sem kamkoliv Napředek a vůbec nic s tím neuděláte. Těch 50 mm ze předu vám nezaručí ani žádný bouncy. Ano, je to pod pěkným úhlem. Když se naúhlujete, tak ano, nějakýho, nějakou 1357 nebo něco takového můžete ocinkat, ale pamatujte si uh, frázi, že cokoliv do vás vystřelí, projde. A to platí jak o podvozku, tak bohužel i o věži. Věž má zepředu 90 mm, 90 mm samozřejmě takhle pod tím mantletem. Ten mantlet tam dává trošku armoru navíc, to znamená, že přes mantlet tady je efektivní hodnota pancíře nějakých 120 mm, takže stejně do mantletu projde, projde většina ran. Místo, který může cinknout, tak je tadyhle ta ploška nahoře, která je pod velkým úhlem a když stojíte proti tomu stroji a trefíte to sem nahoru, může to cinknout. A pak, kdybyste náhodou <laughs> nemohli probít do mantletu, což se nestane, tak je tady poklop, takže do poklopu se taky dá střílet. Ten poklop je docela velký a nablízko není úplně problém ho trefit. Právě proto jsem říkal, že tento stroj je spíše taková druhá dvou a půltá linie, podpůrný stroj a pokud budete s tím strojem, nechci říct kempit, ale odstřelovat a ve správné čase rozjedete a nebudete sedět někde na redlineu celou bitvu, ale budete prostě odstřelovat a dokud to bude potřeba, tak neuděláte určitě chybu. Na boku věže je 60 mm, ze zadu taky 60 mm. Tady vzadu v tomhle zubu je munice, to znamená, že když vám sem někdo vystřelí hečko, takhle sem ze zadu nebo z boku, je tady pravděpodobnost, že půjdete za full, takže na to si taky dávejte pozor. Velikánská výhoda tohoto stroje, hlavně toho děla, a od toho odvíjeného i playstylu je, že toto dělo má 10 stupňů deprese. To znamená, že vy to dělo sklopíte hodně, hodně, hodně dolů a to znamená, že vy můžete píkovat spoza spoustu kopečků. Vidíte nějaký horizont, najdete si nějakou, nějakou elevaci, sklopíte dělo a tím, jak využíváte depresy, tak ukazujete co nejmenší část té věže. Když používáte depresi, tak bude problém trefit kupolka, neměl by vám být vidět vůbec podvozek a bude vám vidět fakt tak malá část, že nepřátelé budou muset svůj ránu uspěchat, budou vás chtít trefit a je možnost, že jim ta rána zaletí třeba se někde na bok mantletu, kde se odrazí. Takže rozhodně snažte se využívat 10 stupňů deprese tohoto stroje. Pohyblivost, um, je, to, je to klasický šerven, takže žádná Lorena, která jezdí 65, to není. Maximálka 48 za hodinu, stroj nemá problém se na tu maximálku dostat, díky tomu, že má nějakých 18 koní na tunu, takže... To není vůbec problém, ovšem pokud například stíháte nějakýho lighta, třeba nějakou 13, je problém, nastal právě problém a bude vám ujíždět takže rozhodně to není nějaký strašný rychlik. Každopádně k takovým standardním přesunům to bude bez problémů stačit. Otáčení, máme tady 56,5 stupňů otáčení korby a 50,5 stupňů otáčení věže, to znamená, že vy se otáčíte kolem dokola dostatečně rychle, nestane se něco, že by na vás naletilo ručko a vy byste ho nestíhali. Stroje rychlej, pokud si obtáčíte nějaký, nějaký fakt pomalej tank, například třeba KV4, Budete schopni si ho uh, obtočit, protože díky tomu motoru budete dostatečně dost akcelerovat a budete. Uh, nebude, neměli byste mít teoretický problém s tím se obtáčet právě tyto hodně, hodně pomalý stroje. Uh, ještě bych rád zmínil dohled. Dohled u tohoto stroje je nepletuli se 250 základů. Je to taková průměrná hodnota, některé tanky mají víc, některé tanky mají míň a dá se s tím i spotit samozřejmě, ale spíše jako pasivní spotter. To znamená, že když zůstanete někde v late gameu, třeba sám proti dvěma, tak někam se postavit do křoví, díky tomu, že budete v křoví, budete mít zvýšený kamo Díky dohledu a outspotnete nepřítele, dáte mu ránu, zajedete a budete mít hnedka výhodu první rány. Takže to tady, co se týče dohledu, tak by taky neměl být zásadní problém a myslím si, že to jsou všechny důležité charakteristiky, které jsem zmínil. Tak, vybavení. Rozhodně nabíjak, abych rychleji nabíjel samozřejmě. Pak tady mám vylepšený moduly, který si hnedka změním z obranný systém. Nevím, proč jsem tam měl vylepšený moduly. To proto, že když jsem ze předu, můžete dostávat řidiče, jsem do kopulky můžete dostávat velitele, ze zadu můžete dostávat motor, sem munici, jo a bla, bla, bla. Takže co my chceme obraným systémem? My chceme, aby jsme uh, minimalizovali právě tyto rizika spojená s nedostatkem pancíře, aby každá rána nerovnala se nějaký, uh, nějaký kritičák. Vylepšená optika, abych dále viděl, to si myslím, že není ani o čem se bavit. Uh, teoreticky, opravdu teoreticky, pokud budete opravdu s tím dostorem umět hrát pasivně a to tak, že budete odstřelovat a budete to hrát dobře, ta maskovačka nemusí být úplně špatný nápad. Je to teda sice hodně, bude záležet na mapě a na kvalitě vašeho gameplaye. Nicméně, zrovna u tohoto stroje bych tu maskovačku úplně neodsuzoval. Takže za mě teda optika, ale pokud někdo bude umět využít maskovačku, ať si ji tam klidně dá. Není to, nej, není, to asi úplně proti srsti. Tak, akcelerátor motoru, abych měl výkonnější motor. To rychlejší otáčení se tam podle mě nevyplatí dávat, protože stroj se otáčí už dost rychle. Ano, přidávám to 5 stupňů, budete se otáčet skoro 60, ale je to asi zbytečný. To, že budete mít lepší, lepší akceleraci, s tím, že ten akcelerátor motoru taky zlepšuje otáčení, tak by neměl být asi vůbec problém zdokonalou montáž pro abych měl více HPček, protože armor k tak nízkým hodnotám pancíře je úplně zbytečný. Vylepšený pohonděla, to proto, aby jsem rychleji doměřoval, z stejného důvodu tady mám taky stabilizátor, protože chci co nejrychleji stahovat kruh. Samozřejmě se tady ještě nabízí alternativy v podobě toho přeplňování, připlňování nám dá o 30% rychlejší granáty. Ano, tento stroj má APCR, tyto APCR se chlubí jednou z nejrychlejších ústěvých rychlostí ve hře, minimálně na osmém týru. Takže opravdu, když, tam dá, když budete mít přeplňované dělo, kliknete, rána tam bude okamžitě. Plus se vám ještě bude, plus vám ještě nebude klesat průbojnost. Nicméně, pokud máte APCR jako základní munici, tak e, obecné pravidlo je, že e, když střílíte na nějakou vzdálenost, tak AP a APC klesá průbojnost. Hýtům a hečkům ne. E, jako, ne. Když máte APC jako. když máte APC jako prémiovou munici, ztrácí penetraci rychleji než AP. Ovšem, když máte APC jako standardní munici, tak e, ta ztráta je úplně stejná jako u APček. A protože máme hity, tak je podle mě úplně zbytečný snižovat e, průbojnost, protože ty APCR budou mít úplně normálně sníženou průbojnost jako AP a nikde jinde to nějak moc neřešíte. A hýty tu e, průbojnost se vzdáleností nestrácí, takže tohle je úplně zbytečný. E, to vyvážení dělo, asi bych se tomu taky úplně nebránil, ona pak přesnost e, 0.289 je hodně slušná, Nicméně, toto byste opět dali, pokud byste hráli spíše ten ukempenej styl. Já jsem pro ten, já jsem pro ten stabík. Nástroje, abych rychleji opravoval. Ten posílený podvozek je podle mě docela, docela zbytečný. A prvotřídní doplňky, já si tady spíše asi dám systém doručení doplňků, protože tím, jak dlouho nabíte, tak když vám bude o 4 sekundy deletrovat adrenalin, pokud, pokud, jsem počítal správně, nedávám to žádnou ránu navíc, takže spíše si jsem doručení doplňků, abyste o, o 15% rychleji cooldownili spotřebáky. E, takže tak, co se týče munice, 51 kousků, můj amu setup je 30, 16, 5, protože máme v úzovkách jenom 200 na cr a když bude potřeba goldit nějaký, ně, nějaký ISK, tak, těch, tak ty tak s těma 250 mm se hodí, proto 16, no a ty hečka nejsou od věci, nebudu vám nic tady uh, nalhávat, hodí se. Uh, vylepšený palivo, co se týče zásob, pak vylepšený palivo, abych byl pohyblivější, ochranou sadu, opět abych uh, minimalizoval krytičáky, a potom horkou kávu, jakožto velký žrádlo, uh, aby můj stroj byl všeobecně lepší. Toto je asi setup, který je úplně ideální, takže já bych to asi neměnil. Spotřebáky klasicky, oboje opravy a adrenalin. No a co se týče vzhledu, tak kamufláže. stroj nemá žádnou legendární kamufláž, pokud chcete, můžete si dát, když jste francouz, můžete si sem dát francouzský kohouty, nevypadá to úplně špatně, nicméně já jsem zastánce legendárních, nebo národnostních kamuflážní, takže proto národnostní. Tak, to by bylo asi všechno k tomuto stroji. O gameplay jsem mluvil, to znamená, e, podpůrný tank, druhá, dvou a půl tá linie, e, můžete odstřelovat, e, využívat hold e, protože když budete používat hold down, tak sice nemáte na věži skoro žádný pancíř, ale je tam větší pravděpodobnost, že něco odrazíte, než podvozkem. využívejte 10 stupňů deprese. To je asi všechno, co bych k tomuto řekl. E, Jelikož nemám dopředu žádný přetočen bitvy, tak e, co udělám je, že se zapnu teda střední fríčka, protože je násobek zapnu si malý booster na kredity a ukážu vám nějaký, nějaký bitvy na život zahraný, pokusím se vám v průběhu těch bitev komentovat všechno co dělám a snad snad to nějakým způsobem alespoň malinko půjde tak Alpenstadt Alpenstadt v ozvyčkovém matchmakingu tak A na začátku hned uvidíte pohyblivost tohoto stroje o, že, že, že není to nějaký ultra rychlik, ale není to ani žádný strašný šnek. jde se deprese, vidíte že je krásný já si najedu sem do této pozice takhle k tomu baráčku, do toho křoví zkusím něco spotnout, zkusím si dát nějakou vstupní ránu vidíme jak to bude fungovat budu čekat. Um, nic jim tady nesvítí. Jo, tam už svítí třináctka. Která mě spotla, takže bohužel vodní dostanu dvě rány. Hmm. velký problém, tohle problém to je do Dokonce on mi dá všechny tři rány. A ještě se hajerlnul tak, že mi dal 700 uh, na, na klip. No, tak to je krásný. Tak. Začátek této bitvy se nevyvíjí úplně úžasně. Uh, já pojedu pomoct spíš do toho města, protože tam je náš tým v přesile, tak zkusím dorovnat cíle tím, že budu mít o jedno dílo v tom městě navíc. Když, když ten Tiger zajede, tak zkusím natránu tomu Tankensteinovi. Že jo? Jel mi, nebo stál mi před, nebo stál mi v ráně. Uh, no. Začíná nám tady, ten, tady to město padat, takže já ty T29 pomůžu s tím Kennyx Tigrem. Náš tým zabil tu třináctku, což je dobrý, protože třináctka dokáže být na topu nebezpečný stroj. Nabiju se adrenalin a budu si teďka střílet toho Tigra dvě, který je stokovej, takže mi nějak extrémně neublíží. Na zádech ještě nikoho nemám. Ten náš King Tiger tu T29, což je dobrý, takže já ho teďka zabiju. Tak hlavně nikam nespěchat. 49 je tam, který mě může dát na ránu aktuálně, takže si na něj musím dát pozor. On nemá naštěstí, on nemá naštěstí. Houfnici, má tam jenom 90 mm, takže to je pro mě dobrá zpráva. No, ta 29 je v topu, takže to je plnohodnotný damage dealer. Co tady uvidím? Uvidím tady Tankensteina, že si mám killshot na Tankensteina. Bavím se dělat ve hře. Ale Drákula, budu doufat, že ten Drákula nějakým způsobem píkne. Všem očividně ne. Tak stokový jesko, stokový jesko je potrava pro mě, takže se klidně, se klidně od něj můžu nechat trefit. Jenom abych si dal tu ráno. Tak kill shot, třetí kill. Drakova na zádech, uh, a T49 na zádech. Já bych se ještě rád dal ideálně oba ty killy. Tak 49 tady. A dráku a teďka budu mít adrenalin, takže si hodím adrenalin. Mám si auto aim a... Tohle to byl, prosím pěkně, detrek bez damage se 105 mm dělem. Škoda. Nevadí. 4 kg, nějaký damage tam byl. Uh, vidíte, že jsem ten stroj nehrál nějak jako v první linii, byl jsem podpůrný, napadal jsem nepříděle do, do, boku. Uh, damage teda nebyl nějak úplně uchvatný, ale se nic dělat. Co se týče teda kreditů, tak máme tady 72 tisíc, 11 tisíc nebo 12 tisíc boosterem, 49 za misi, Takže jsem vydělal opravdu hodně. kdybych neměl všechny tyhle ty bonusy, tak vydělám 12 000 kreditů. Takže tak. Takže to by byla první bitva, že si vypnu ty boostery Dáme si ještě jednu, tak, v devítkách na horském potoku. tohle je mapa, která se dá hrát spousta způsoby. Dá se hrát buď nějakým způsobem trošku jako u campeni, dá se hrát i agresivně. Já budu doufat, že bohužel my máme jenom dvě metka, tři metka máme. A bylo by fajn, aby ten náš centurion s tím Pershingem jeli, jeli za mnou. Jo, zatím to jak vypadá. No, tak vypadá. Centurion avkuje. Tak, dobrý, už, už jedou. Já si se sem najedu do toho křoví. No, tady mám. Tady mám um, místo na depresi. A budu tu mít i pasivní pozice. Já tu chvilku zůstanu, nebudu se nikam spát dopředu, protože kdybych potkal tu T55 Ačku, tak, tak mě docela rychle klepé. Nicméně. Uh, teďka očividně tady nikdo moc není. Ty naše metka hrajou úplně špatně, ty naše metka hrajou úplně špatně. Že tento flank je čistě a pouze na mě, takže já tamhle 55 Ačko. Takže já mu dám ráno a musím si hnedka zajet. Tamhle ta t ta T3, když tam, když tam ještě zůstane a bude stále svítit, tak ji budu moc střílet. Bohužel ta rána jí proletěla pod věží. To je, to je docela nemilé. Vypadně teďka, já bych teďka asi neměl nejspíš svítit a budu moct tady odstřelovat. Tohle je právě uh, ta, to o čem jsem se bavil, že s tím ostrem lze odstřelovat. Uh, teďka by se docela hodila ta maskovačka, nebudu, nebudu říkat, že ne, protože bych byl hůř spotnutelný. Tak ráno do té třicítky a teďka já se teďka ne, necítím špatně, že nebo že odstřeluju, protože já jsem plnohodnotný teďka damage dealer, pomáhám tomu týmu, teďka mu pomůžu killshotem tady na tu T30, pomáhám tomu týmu tím, že jsem nastřílel už teďka 14 damage v devítkách, mm, neschytal jsem do sebe moc damage na zpátek, to znamená, že takhle by to nějak asi mělo vypadat, no a vidíte, že, že prostě nestojím u té redliny celou dobu, ale když je prostě potřeba, tak se rozjedu dopředu a využiju toho, že ten stroj má alespoň nějakou pohyblivost. A dojedu si ještě pro nějaký damage. E, asi se mohl jít trošku dřív. E, trošku jsem tam zbytečně dlouho stál. Teďka adrenalin a e, rozkrajím tady toho pantera. Pokusím se utočit. E, utočit tím stylem, že se budu kolem něj točit a on jelikož neumí... E, ...skoordinovat otáčení podvozku a otáčení věže, tak mu to nejspíš i vyjde. Tak 2300 damage, ještě bych si rád dal ten kill shot teďka. No takhle baitnu. Tak. Když mi padl low roll, já ho, já ho zdramuju a už tady nebudu nic, nic vymýšlet. Tak. Dva killy. nějaký damage tam padnul. Nemácký VZ -ko, samozřejmě musí tady vyjádřit svoje pocity. Tak, 2600 damage. Um, docela dost jsem to nakempil, ale víte, že efektivita třeba by docela dobrá. Žádný spotting damage. Opět tady tabulka kreditů, kdyby vás zajímaly výdělky, protože přece jen je to osmičkový prémiák a ty se kupují v Blicu uh, převážně na výdělky, jenom já je kupuju na stovkování. E, takže, takže, tak, největší damage z týmu, Conqueror pode mnou ještě zahrál. Ty v obě naše metka byly docela smutný, ten Pershing nebyl zase až tak zoufalý, ale ten Centurion určitě to nebylo úplně to pravý Řechový Tak, poslední třetí bitva, dostali jsme doly. Dole je mapa, kterou vůbec nemám rád. Vůbec ji nemám rád. Je to... Je to... Taková mapa, která úplně mi nesvědčí. Tady by se možná i nabízela možnost jít tamhle do křoví s tím revalorisečkem si dát první ránu Vykempenou, uh, nicméně já to dělat nebudu, protože mám špatný spawn. A jsem si dělal teda první ráno uh, pro stroje, který budou najít na ten kopec. Tady spod toho kopce. Uh. A to je znovu na. sem za ten kámen a budu čekat, jestli někdo pojede na kopec. Čekal jsem, že tam pojede to ručko s tím PTAčkem, nicméně nejedou tam. Uh, mají devítkový. Učko, jako TD, takže tady bude problém, protože ten stroj má největší poškození za minutu ve hře a budu se dávat pozor, aby mě někde neodchytl, protože by mě rozsekal, než bych řekl: Revolvery se Tak tamhle mají hloupou S75, která uh, si drantí po Redline, takže já to hned využil a dal jsem jí dvě rány. Uh, Blbí je, že ta 34-torika mě zdravila, to znamená, že to je Čech a bude mě fokusovat, což je naprosto pochopitelné, tak teďka zkusím hítat na kopulku, tam bohužel sedí to sučko, nic se mi z toho poškození dělo, no tak, na této pozici jsou pro mě nejspíš uh, moje chvilky spočtení, zkusím tady ještě ráno do té strojky. jenom bohužel trek. tak, hmm. Teďka ta je strojka se uh, svoji pozornost upoutává na mě, takže v pohodě. Tohle uh, ta rád, tohle hečko do toho ručka jsem měl trefit. To byl můj špatný aim. Tak, každopádně teďka. Chtěl jsem trefit toho Kenix Tigra, ta IS-3 tam nadspala svůj pás, to je hodně blbý tohleto. Tak, teďka dám ale ty IS-3 ránu konečně s damagem. Tak, zatím jsem v té bitvě neudělal vůbec nic, takže to by se mělo rapidně změnit. Tak, je strojce dám ráno. On, on nejspíš střílí goldy, protože mi dal po každý kolem 340, což je jeho průměrná uh, alfa na goldech. Kill do, do King Tigra. To je strojku už někdo doufám do klepe. Výborně. Tak, tamhle budu mít ránu na to sučko. Vidíte, že díky těm 10 stupňů depresy ještě tohle byl, byl nejvyšší rol. Dí, díky, té depresi nemám vůbec problém sklopit tadyhle přes ten ridge. Tak a ještě si zkusím dát jednu ránu do toho PTAčka. Mě bohužel ta T30 ho asi klovne dřív. Dobrý. E, petáčko je stokový a teďka tady se seběly všechny slepice po flusu a e, petáčko. Bitva skončila 7-0. E, já jsem si opět něco málo nastřílel, 2200. Opět jsem se nikam nehnal. Vždycky jsem si počkal, až nepřítel vystřelí. Já jsem se v klidu věl, zamířil, vystřelil. Nikam jsem nespěchal, opět tady kredity. Jako, ten stroj vydělá něco, rozhodně ne. Rozhodně nemůžu říct, že ne, takhle. A s tím strojem už mám roz... něco odehráno, 124 bitev, což je... Není to mnoho, ale myslím si, že to postačilo na to, abych vám řekl, o tomto stroji, vše potřebné. Mám na něm 66 winrate a skoro 2000 AVG, to je dost, to je dost smutný, ten damage tam mám špatný, ale nedá se nic dělat, hold. Já už dávno nehraju na staty tím způsobem, že by jsem extrémně tryhardil. Prostě hraju, stovkuju a navíc teďka, jak jsem, jak jsem přešel na iPad, tak na tom hraju opravdu špatně. Vy třeba 95.2, kde mám za v 18 damage což je opravdu málo, ale já jsem rád za to, že jsem ten stroj ostovkoval, že mě bavil a e, na tom iPadu nehraju nějak úplně ukázkově, takže e, nedá se nic dělat. Tak jo, takže toto byla teda recenze a můj pohled na M4A1 revolvery. Doufám, že jsem vám v tomto videu sdělil vše potřebný, co byste měli znát o tomto stroji nebo vědět předtím, než investujete 12 tisíce goldů, což je rozhodně pálka za tento stroj, ale když se hraje dobře, stroj je to velmi kvalitní a investice bude, investice nebudete litovat, takhle to řeknu. Tak jo, takže už mi nezbývá nic jiného, než vám poděkovat za to, že jste shledli toto video. Pokud se vám video líbilo, můžete ohodnotit lajkem. Můžete taky sdílet toto video například někam na Discordy, nebo Facebookové skupiny, nebo kamarádům, aby ho vidělo co nejvíce lidí. Um, nezapomíne, nezapomínejte odebírat můj YouTube kanál, aby vám neunikla další videa z mé tvorby. A po zakliknutí malého zvonečku vedle tlačítka odebírat, vám přijde notifikace, kdykoliv nahodím nové video, nebo zapnu livestream. Což rozhodně doporučuji. Tak jo, já jsem Ksero. ještě jednou moc krát vám děkuji za sledování, mějte se moc hezky a ahoj.